Čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u tohoto dílu Let's Buildu. A co je to za díl, tak je to zase takový ten speciální díl, kde vám ukážeme, co jsme postavili. A tentokrát se to bude týkat stavby, kterou vidíte tady za náma, a to je ten dům ve vzduchu. Takže teďka jsem si ten svět zálohoval, čili jak to tady vidíte, všechno, co je tady postavené, tak takhle to dostanete. Na sebe to mít odkaz na stažení chvostu, takže si můžete si to stáhnout. Teďka ten svět aktuálně má něco kolem 39 mega, takže uvidíme, jak to bude vypadat, co? Ale si můžeme jít na to. Tak tenhle ten projekt jsme začali někde v polovině července a ukončili jsme ho dneska, čili to znamená neděli 11. října, teďka je půl čtvrtý odpoledne, já si pouštím stopky a taky můžeme asi jít na to, ne? Tak jako byla ta cesta od té fontány, potom já jsem tady postavil tady ten takový, jakoby, nevím, jak to nazvat, oblouk. A já jsem tady ještě včera za kamerou postavil tady ty lampy podle těch schodů. Tady takové to schodiště. A tady je hnedka první domek, takže tady si pamatuju, jak jsem mohl přijít na to, jak tam dát ty kovadliny a ty točky a ty framey. Takže pak je to taky tady za místnost. Tak to je jedáleň. No a tu je taková kuchyňa podobnější. Tady to koukám dokonce i hoří, co pak pečeš? Nic. Vzduch. Vzduch. Tak, takže takhle. Co pak chtěl dál? Tady koukám asi nějaký akvárko, no. No. Tak, jo, pak je tady knížka. Holy Bible. Co je? Holy Bible. Co to je? To jsem tam nevěděl. Asi cím. Tak, jo, pak máme tady za místnost. Tady to je nějaký obývák, ne? To to dává nějaký přírodovědnej, ne? Takový hory. Tak jo, tady, co pak máme tady? Tady nějaký schodiště. A nejdeme nejdřív sem. Víš? Takže... Tak. Zachod. Okno. No, a to nikdo nevidí. Nevidí, jo, to je výhoda. No to je to, ale tak ještě. Teplá studená voda dokonce. To je tohle čak. Říkáš? No, pěkný, pěkný. Tak a tu... To se pojde takto. No. To je taká izbička. O. Nevyspíme se? Další. O, tady to je pěkné. Co to bylo? Nic. Počkej, jenom chvilka, to malinko oslabím. Tenkrát. Malinký. Dobré. Pojď, já nemusím se tam říct. Tak jo, co pak máme tady? Ooo, dokonce krb. To izba, krb. Za dlouhých zimních večerů tady kouká jak venku chumelí a sedět si u krbu. Pozerat na tento zudomček. No. Ty jo. Ahoj, Gido. Tady máme taky nějakou koukám izbu, takže... Ahoj, Gido v peci. Fuj, já jsem se nech pavouka. Fuj, do toho jsem zase dal ten obraz. Kde? Nad schodama. Fuj, ty vole, já jsem se to tak lek. Jsem si říkal, co to tam zase je. Ofas. No, ofas to tam dal. To je ty. Já? Tak to je zkrátka. Pěkný, pěkný. Co jsi robil ty? Co? No tu zahradku. Já? No já to udělal tenkrát ty, my jsme si někomu stavili tady ten barák, to si pamatuju. Já to jsem tu ani urobil. Alebo ano. Hej, já jsem to urobil, a ty jsi tam urobil ten obouk, květky a tu vodu. Jo. Takže co to je tady? Takže to je tu nějaký prázdný. Tady je rožnice, koukám. A tu? A tady jsme vám to nechali prázdný na schvál, že si se můžete klidně přidělat nějaký vlastní design. No, vlastně ano. Ne, jsme zabudli. To je to pryč. Trošku jsme to zapinkali, no. Nevadí. Si urobíte. Jo jo. Tady máme teďka poslední domeček, který jsme stavili minulé. Minulým díle v Redsbuildu. Co to je? Attention. To je, jsem to zabradl, já ty debil. To nemá být potom takto. Co si děláš? Zapalujte.
Maria, pojď radši do něco říct o tom baráčku. Co si děláš? Co tam zase koušíš? Co to je? Jsou PA. Musel se to zničit, viď? Tady máme poslední domeček, takže tady pak je co? Tady to je nějaká kresy obývák. No. Okay. Tady je kuchyň. No zase tady nic nepeče, když hoří v peci. To je prázdná čistka. Vzduch takže... je dobrý na kozu, keď ho ješ. Tu som musel ísť až do Nemecka, aby som kúpil, vieš, rovnaký stolík aj toto. Yeah. Tento nasadenie, takže z Nemecka. Tak tuto, keď niekto kaká a niekto sa sprchuje, no tak môžu si kývať. A tuto čorky ukradu jej strechu. Jeď na schov, lebo Goro tam urobil osvetlenie, no tak... A tu jest... Pokojík. Poňa. A dvere nemajú, iba tieto. Tak. Tak jo, a jak vidíte, tak jsou tady tři domešky oproti každým. Oproti po každý, jak jsou čtyři, takže... Tady si můžete teďka klidně postavit vlastní baráček. A nadizajnovat si ho podle svýho v tom saveu. Takhle, jak tady vidíte, tak takhle to dostanete, čili... Nech já bych vám volnou představivost. Takhle to vypadá, že tady to je ten první, tohle je ten druhý, tohle je třetí a tady klidně máte... Hodně, hodně místa na čtvrtý. Co zvyky? No. Tak. Keď si tak všimneš, tak ten prvý je najväčší, tento je menší a ten je najmenší. A tady mají lidi hodně místa na stavění. Tady no. Prodlouží jenom ten most podél toho. Tady můžou stavit o 106. Ne, 10. Tak a jo, tak. Tak tady ten World Tour asi ukončíme, ne? Já nevím, jestli k tomu chceš ještě něco říct. Tady je komín, ten jsem stavil já, tady to taky furt ničil nahoře. Tady vidíte, že se dokonce z toho kouří, z toho komínu. Kde jsi zase? Na začátku, kde jsme začínali. Jo. Tak fe, toto bude toto video, fetko, to by vám fatilo. Keď to ani, tak dajte fajk. Dobré, ukonč to. Já jsem Štefan a dám si k tomu fofou. OK. Tak jo, jak mi to dá právě však ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám tady to kratší video líbilo, jak jste už zvykli, tak ty Whirlpooly nejsou nějaký dlouhý videa, takže je to teda tím pádem takhle kratší, má to teďka aktuálně něco kolem 7 minut, takže my se s vámi teda právě však loučíme, děkuji vám za schynutí, nezapomeňte čekovat popisek videa, budete tam mít teda save ke stažení a my se s vámi pro dnešek loučíme. Děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čus.